Pořad Smash vám přináší zaklínačské komiksy, ilustrovaní průvodci světem Geralta z Rivie i karetní hry Gwent. Viděl jsem teď obrázky s roztomilými zvířátky a u toho text, že zvířátka patří do srdce, ne do žaludku. Ale všichni víme, kudy prochází láska. Věď, Homere. Zkrátka, dneska to bude o obžerství, protože i v komiksech se jí a někdy doslova žere. Aktualita. Pátá a dost možná poslední série Marvelovských Agents of S.H.I.E.L.D. si odbíde premiéru 1. prosince. A jak naznačil Clark Gregg, tedy agent Coulson, podíváme se do vesmíru a dost možná u toho bude i rasa zvaná Kree. Musí se nechat, že se tvůrci fakt snaží. Hej! Jídlo ke komiksům a fantasy prostě neodmyslitelně patří. Slouží jako pojítko postav s reálným světem. Je zkrátka logické, že když zmátíte tábor římských vojáků, vyhládne vám. A co může být lepšího, než do zlatova propečený divočák? Maso já prostě rád! Své oblíbené jídlo mají i želvy ninja. Je to pizza. Jenže tihle želváci se nespokojili s klasickou kombinací šunka, sýr, ananas. Jejich objednávky byly mnohem propracovanější. Příkladem buď kombinace marshmallow s feferonkami nebo čokoláda s česnekem. Takový Garfield je v jídle daleko méně vybíravý, sní cokoliv nedietního. Zvláštní zalíbení má pak v lasaních. Jídlo se hodně řeší u Simpsonových. O jejich popularitě svědčí i fakt, že fiktivní řetězec rychlého občerstvení Shashi Krustyho skutečně existuje. Najdete jej v Universal Studios na Floridě. Své oblíbené jídlo mají i Deadpool a Batman. Za to jídlo a manga k sobě na první pohled moc nejdou. V Útoku titánů jsou hlavní položkou na jídelníčku lidé. No a v tokijském gůlovi konec konců taky. Fantazie na tom přeci jen lépe. Tam se žere přímo neuvěřitelně. Tedy, když nejste zrovna na výpravě k hoře osudu s přídělem elfích sušenek. Hra o trůny je na tom přeci jen o něco líp, protože intrikování jde nejlépe s plným žaludkem. Ke slovu se dostává také World of Warcraft, nejslavnější multiplayerová gamesa, inspirace filmů a komiksů a dalších. Svět, kde se potkávají trpaslíci, elfové i pandy, si dokonce vysloužil svoji oficiální kuchařku. Najdete tu 100 receptů, které nasytí jak příznivce Hordy, tak členy Aliance. Díky návodu je navíc připraví i ti, kdo neoplývají potřebným skillem. A nemusíte mít strach, špatně dostupné ingredience z Azerotu se podařilo docela důstojně nahradit. Takové chili dračího dechu můžeme doporučit všemi 10. Tentokrát soutěžíme o World of Warcraft, oficiální kuchařku. Napište nám na e-mail soutěž@kraft.cz vaše oblíbené jídlo. Nezapomeňte uvést soutěž Smash. Třeba vyhrajete právě vy. Taky jste tak přejezení? No snad jste přejezení i naším pořadem. Já půjdu vytrávit a my se uvidíme na facebookových stránkách nebo příští týden v dalším díle pořadu Smash. Pořad Smash vám přináší World of Warcraft, Kronika, obsáhlý a nádherně ilustrovaný průvodce světem nejoblíbenější počítačové hry.